Ahoj, tady Korejmach s dalším dílem Duchařině. A tentokrát půjde o tu druhou základní otázku, a to je, co to je vlastně duch. A chtěla bych v tomhle díle trochu vymanit duchy z některých škatulek a zároveň tak nějak objasnit spíš pro vás, jak to vnímám já osobně. Na začátek samozřejmě musím říct, že já s duchy pracuji hodně intuitivně, jako to dělám v podstatě se vším. A duchy primárně odděluji od některých dalších energií z jiných světů. Tak, napsala jsem si výpis všech možných bytostí a energií, které by se daly spojovat s duchy, takže se jich všech tak nějak letmo dotknu. Ale na začátek bych vám chtěla přečíst takovou starší možnost dělení duchů, a to je dělení duchů na řády. První z nich jsou výjimeční duchové, druzí jsou dobří duchové, což jsou čistí, vyšší, mudrci, přející a vědci. A třetí jsou nedokonalí duchové, a to jsou svárliví a výtržníci, neutrální, nepraví vůdci, lehkomyslní a nečistí. Poté tady ve své knize stínů mám i symboly duchů, kteří jsou kladní, a symboly duchů, kteří v podstatě jsou škodící, ale to buď to dám do nějakého zvláštního dílu, nebo si to můžete najít někde na internetu. Tak, primárně bych chtěla duchy oddělit od ostatních energií, a to tím, že duchy vnímám jako energie, které už mají nějakou komunikační schopnost, už jsou v podstatě entitami samostatnými, nějak oddělenými v tom energetickém poli a jsou schopni s námi komunikovat, jsou schopni nám odpovídat třeba na otázky, a tím, že na ně budeme nějakým způsobem působit, tak je v podstatě nemůžeme jenom jakoby nechat rozplynout jako některé jiné energie, ale jednáme tam už i s tou určitou individualitou té entity. Tak, mezi energie, které v podstatě pro mě nejsou duchové, tak patří třeba různé chomáčky nemocí, takové ty šedé chomáčky, které jsou v místech, kde je třeba člověk nemocný. Poté otisky událostí v různých místnostech a nebo na různých místech. A také emoční kanály, takové ty šňůrky, které máte k některým lidem poté, co jste s ním prožili nějakou velice pozitivní nebo velice traumatickou událost nebo nějaký dlouhodobější vztah. Tak, duchy v podstatě jako takové vnímám jako takzvané shadow people, což jsou takové ty černé postavy nebo tmavé postavy, pouze jejich obrysy, které zahlédnete koutkem oka. Mezi tyto duchy občas nebo většinou řadím i některé zvířecí duchy, jelikož ty sice vnímám třeba i v bílých barvách, ale jsou to stále v podstatě ty objekty, které zahlédnu nějak intuitivně a nějak v pozadí spíš, než že bych je viděla přímo před sebou. Takže to jsou shadow people, což jsou asi ty nejběžnější duchové, se kterými se setkáváme. Jsou to duchové mrtvých, duchové předků a duchové, kteří jsou třeba z jiných světů, bytosti a entity z jiných světů. Poté vnímám, nebo považuji za podobné entity, jako jsou duchové, i bytosti, které jsou konkrétnější, třeba různé démony, anděly a také skřítky, víly, duchy místa a podobně. A trochu zvlášť už vidím božstva, která chápu spíš jako archetypy, jsou taková víc rozprostřená pro mě, ale jsou také schopná vzít na sebe určitou podobu, která by měla v podstatě podobu té entity podobnou, jako má duch. Takže to by byl takový můj přehled toho, jak vnímám duchy a co všechno mezi ně řadím a co všechno s nimi spojuji. A určitě ta primární myšlenka moje, nebo ta primární práce s duchy moje je založená
na komunikaci s těmi stínovými lidmi, s těmi shadow people. A to jsou tedy ti, které vnímáme jako tmavé postavy někde v pozadí, někde koutkem oka. Takže s těmi asi pracuji nejvíc, jakožto s duchy, ale určitě se dozvíte i něco málo o démonech, andělech a možná dalších bytostech. Budu se těšit příště.